Vážení diváci, já vás vítám u již čtvrtého Expressu, který vychází v roce 2020 a opět s jiným moderátorem. Ať se to nezdá, jsme právě uprostřed února, akorát, že tady místo sněhu máme spoustu větru. Proto prosím omluvte mírně zhoršenou kvalitu videa, ale já pevně věřím, že technik udělá vše proto, abyste z dnešního dílu měli co nejlepší kulturní zážitek. Tak pojďme rovnou na to. Ještě v roce 2010 jezdilo v Praze vlakem každý den necelých 90 tisíc lidí. Teď, o 10 let později, je tento počet skoro dvojnásobný, okolo 160 tisíc cestujících. Téměř 60% z nich pak využívají jízdenky pražské integrované dopravy. Statistika zahrnuje všechny cestující využívající vlaky v systému PIT, tedy i ty, kteří překročí hranici Prahy. Díky postupnému navyšování počtu vlaků, modernizacím nádraží i vozidel se nám daří získávat nové cestující, a to i přes stále omezenější kapacitu železničních tratí, uvedl náměstek pražského primátora a radní pro oblast dopravy pan Adam Scheinherr. V řádu dnů bychom se mohli dozvědět, jaký bude další osud železničního mostu na Pražské Výtoni. V poslední době bylo na toto téma uspořádáno několik debat, během kterých památkáři poprvé připustili, že by se uspokojili i s replikou mostu. Připomínáme, že Správa železnic chce most zbourat a postavit nový, zatímco Praha a památkáři usilují o opravu. V ideálním případě by byla nejdříve postavena třetí kolej, na kterou bude převeden provoz v průběhu rekonstrukce nebo stavby nového mostu. Tak snad budeme brzy vědět, co se s tímto mostem bude dít dál. Váš názor nám když tak můžete napsat do komentářů. Technická správa komunikací začne v druhé polovině letošního roku s opravami Barrandovského mostu. Při diagnostice byly zjištěny nepředpokládané skutečnosti, které možná rekonstrukci prodlouží. Letošní a příští rok rekonstrukce neomezí provoz na mostě jen pod ní. Na jaře roku 2022 má ovšem začít rekonstrukce vrchní části mostu, která omezí provoz vždy minimálně na 2 plus 2 pruhy. Když jsme vás informovali o mapě, na které jsou zakreslena místa, kde jsme natáčeli videa. Autorem byl divák Bubánek 7 a nyní mapu aktualizoval RAF. Zakresleny jsou zde například recenze, výluky nebo komentáře. Místa jsou barevně rozdělená dle moderátorů, přičemž mapa byla vytvořena přes Google My Maps a odkaz naleznete v popisku. To ale není jediná mapa, kterou pro vás máme. Na našem webu připravil Aslanex mapu jednotlivých tratí z adventního kalendáře 2019. Praha uvažuje o přebarvení tramvaje a autobusu do barev pražské integrované dopravy. V minulém týdnu kolem toho vznikla mediální roztržka mezi pražskou koalicí a opozicí, která kritizuje především netransparentní výběrové řízení. Přípravy vozu T2 na nostalgickou linku 23 finišují. Pokud nenastanou žádné komplikace, tak by měly vyjet první březnový víkend. Očekává se, že vyjedou nejdříve na linku 2 a pak na linku 23. V sobotu 15.2.2020 jsme nečekaně mohli poprvé potkat v pražských ulicích maskované před fotografy. Zatímco v předešlých letech počet střetů tramvají s chodci každým rokem stoupal, loni došlo k poklesu. Rok 2019 byl v této oblasti pozitivní i tím, že z celkového počtu 87 stražených chodců byla naprostá většina zraněných lehce, pouze 4 těžce a bohužel 3 i smrtelně. Krátkodobé výluky už pomalu začínají nabírat na intenzitě. Tento víkend to už po druhé za sebou odnese Palmovka, ale tentokrát v úseku na Florence. Trojka pojede přes Libeňský most a Těšnov, osmička bude zkrácena na smyčku Těšnov a mezi Palmovkou a Starým Hloubětínem je nahradí prodloužená linka 6. Od pátku 28.2. do úterý 3.4. je z důvodu opravy tramvajové trati přerušen provoz tramvají mezi Poliklinikou Vysočany a Vysočanskou. K tomuto omezení zatím nejsou dostupné podrobnosti, ale dá se očekávat odklon 16 přes nádraží Libeň a zkrácení 14 Kalifornienem na Poliklinice Vysočany. No a pomalu se připravte na březnové přerušení provozu lanové dráhy na Petřín, o kterém řekneme více příště. No a na závěr tady máme ještě jednu zprávu, jejíž smysl se nám bohužel doposud nepodařilo identifikovat. Zpráva zní: Správa železnice zadala studii proveditelnosti kromě na vysokorychlostní trať do Brno i jinam. Poté se jedná ještě o něco na Vysočině a Moravě.
Vážení diváci, pokud by se někomu z vás podařilo odhalit skutečný význam této zprávy, napište nám ho prosím do komentářů, protože nám z toho jde teď opravdu hlava kolem. To už je ale z dnešního Expressu vše. Vy už se můžete teď těšit na jeho další díl a v mezičase se třeba podívejte na naše sociální sítě nebo se připojte do komunitní skupiny a za 14 dní ahoj!